late in the evening, lost on the side. I've been sad with you for most of the night, ignoring everybody here. We wish they would disappear, so maybe we could get down now. Všichni, tímto vás moc zdravím, jmenuji se Danča a určitě jste slyšeli, že na sportovním centru Mlýn se otevřely hodiny pole dance. Mám hodiny pro začátečníky, pro mírně pokročilé, spíše teda vedu teďka začátečníky, kam chodí holky všech věkových kategorií. Nemusíte se vůbec bát, že byste tyto hodiny nezvládli. Děláme prvky, kde získáváme sílu, ohebnost, učíme se od těch nejzákladnějších prvků po ty nejtěžší, takže pokud budete mít zájem a pokud vás tento sport natchnul, tak vás tady moc ráda uvidím.